Tak zase nálada si myslím, že není až úplně taková, že by to bylo deprimující. Prostě musíme si vzít ponaučení z toho, že prostě tři zápasy nám nevyšly, ale nesmíme skládat zbraně a musíme se snažit tak, aby jsme teďka zmobilizovali všechny síly, jak psychické, tak i taktické pokyny musíme doplňovat takým stylem, že musíme všechno dodržovat koncentraci a musíme udělat všechno pro to, aby jsme zvládli poslední ty dva zápasy. Tak z posledního zápasu jsme se zase vzali všichni ponaučení, že rozhodující fáze byly přesilovky. Tam jsme jednu vlastně remizovali a jednu jsme prohráli 0-2, co se nám vlastně prakticky proti Islandu nemůže stávat, protože nás potrestají ještě jednou tolik jak Egypt. Určitě zlepšit koncovku ve střelbě, jak z druhé vlny, tak i z křidel, z pivota, protože tam nám to fakt jako vázlo včera, že jsme trefovali toho jeho golmana a to byla příčina toho, že jsme vlastně včera prohráli ten zápas o ty tři branky. Myslím si, že i v nějakých v rozmezích v čase nějakých, že z 10 minut nebo tak, že jsme byli nějak moc pečliví v obraně, že tam jsme dostali takové 2-3 laciné góly, takové, že z proskoku nebo z dálky, ale to je spor. No. Já si myslím, že na takovém šampionátu to není každý den takový šampionát, myslím, že motivace je pro každého stejná, že do každého zápasu musíme jít na 100% a i víc než na 100%, teďka hlavně proti tomu Islandu musíme dát do toho absolutně všecko. Musíme se namotivovat, musíme si říct, že prostě ty tři zápasy, že už stačilo ty prohry a teďka musíme navázat na vítěznou vlnu nějakou. Tak Island si myslím, že bude ve všem jiný, protože tyto mančaf určitě o třídu nebo o dvě třídy lepší než ten Egypt. Je určitě o třídu nebo i o dvě lepší než my. Musíme prostě zlepšit obranu, musíme hrát agresivnější. Island má hvězdy, jak je Sigurdsson, Palmarsson, Peterson, mají určitě ostřejší spojky, než měl Egypt a musíme se hlavně, podle mě bude hodně běhavá házená a musíme vlastně všechno skoncentrovat a hrát koncentrovaně celých 60 minut. Tak určitě to ale zase, jak říkám, to golmani se odvíjí vlastně od obrany, myslím si, že ta obrana nebyla tak agresivnější, jak třeba zápas proti Francii, protože proti Francii si myslím, že fungovala dobře, i když jsme tam udělali nějaké chyby a golmani nás taky podrželi. Proti Švédu se nám obrana prakticky úplně sesypala. To taky se odvíjelo z toho, že golmani neměli svůj den. Včera podrželi nás v některých chvílích, ale v některých chvílích zase, jak jsme nebyli koncentrovaní v obraně, tak prakticky obrana je spojená s golmanem, když nefunguje obrana, tak nefunguje ani golman.